Musí to být člověk, který nechce za každou cenu dominovat. Musí být schopen spolupráce a vlastně i jakoby dobře chápat tu svoji roli. Dál by se měl asi neustále teda vzdělávat, což mu nemůže nikdo nařídit, ale je to potřeba, protože opravdu případy, které navštěvují třeba naší školu, jsou někde hodně složité a je tam tolik negativních faktorů, které ovlivňují to dítě, že uchopit to ze všech stran, to je vlastně otázka pro několik odborníků a ne jenom pro jednoho asistenta. A on se v tom přesto musí nějakým způsobem zorientovat. A pak musí teda to být člověk, který má chuť těm dětem pomáhat. Zároveň musí být silná osobnost a mít pevné vlastní hranice. Nesmí se nechat ovlivňovat a vláčet tím dítětem, což se taky někdy stává, že se stane jeho otrokem. No, a musí vidět, že ta jeho práce má smysl a někam to dítě posouvá. Ano, pokud znají někoho, kdo by byl ochoten tuhle práci dělat a přivedou ho sem do školy, tak tu možnost mají a docela často ji i využíváme. Je to mnohem lepší teda systém, než když vlastně dáme inzerát a přijde někdo úplně cizí. Dost obtížně se ti lidé spolu zžívají, s tím máme už taky zkušenosti, takže vždycky je lepší, když je to buď na doporučení někoho tady ze školy, anebo opravdu si ten učitel konkrétně sám přivede někoho, koho zná. Tak to většinou pak funguje dobře, ta spolupráce. Ne úplně všichni si sebe vybrali, pokud jsou letití, tak opravdu to třeba někdy byla náhoda. Ale tím, že ti lidé vlastně záleží na tom, jak si sednou lidsky. To je vždycky to nejdůležitější. Pokud si sednou lidsky, tak potom už ta spolupráce je mnohem jednodušší a snazší a ti lidé si vycházejí vstříc. Takže jak se to povedlo, myslím si, že to je proto, že ti lidé jsou otevření a ochotní spolu komunikovat. Je pravda, že vlastně musí respektovat asistent pedagoga pokyny toho pedagoga v hodině, který vlastně tu hodinu vede. Jo, tam si nemůže vlastně tvořit nějaké svoje vlastní výuku, která by nekorespondovala s tím, co chce ten učitel. Taky se to stalo, ale potom ty lidé tady nemůžou být. Pokud mají pocit, že oni jsou ti, kteří budou určovat, co se tam bude dělat a co se tam bude dělat i s dětma, ke kterým jsou určeny, tak to tak není. Oni mají instrukce, jak s dětem pracovat, ale ve chvíli, kdy ten učitel řekne, já teď potřebuji, aby si udělal to a to, tak on musí prostě to udělat. Někdy to může být i nastavené i tak, že jsou domluvení, že celou hodinu prostě si povede s tím dítětem, pokud třeba má na starosti zrovna jenom jedno dítě, které potřebují nějak zaopatřit, tak pracuj s ním a já si tě vůbec nebudu všímat, dělej si to, jak potřebuješ, ty víš, jak se nejlíp s ním pracuje. Ve chvíli, kdy je třeba jako asistent pedagoga pro více dětí, tak se musí podřídit prostě chodu té hodiny a potřebám toho pedagoga. Podmínkou je, aby tam byl vztah vzájemný důvěry mezi nimi a potom je to ten učitel schopen přijmout. Pokud by stáli nějak proti sobě nebo si nevyhovovali, tak to nikdy tak by nemohlo fungovat. Takže samozřejmě i ti, máme tady asistenty, kteří jsou hrozně šikovní, pracují s dětmi třeba i o přestávce a hodně toho o nich vědí. Takže samozřejmě ty děti konzultují s těma učitelama jako opravdu průběžně, dalo by se říct denodenně. Jo, denodenně si předávají ty informace. V těchto situacích to většinou řeší vedení, ale samozřejmě zase na podnět jedné té strany.
než opravdu se třeba s takovým člověkem rozloučíme, tak k tomu předcházejí různé schůzky, kde si ti lidé vzájemně vyjasňují svoje postoje. Takže nikdy to není tak, že by to bylo ukončené, ta spolupráce prostě naraz, ale vždycky se snažíme o té věci jednat, čekat, jestli se ta situace nezlepší. Pokud k tomu nedojde, tak samozřejmě pak se to musí vyřešit nějakým takovým tím nepříliš příjemným způsobem, jako je výpověď. To bývá zástupkyně pro určitý stupeň, teda buď pro první nebo pro druhý, někdy i ředitel, bývá to někdo z vedení. Je pravda, že my se s tím třeba setkáme jako prvotně, jako speciální pedagogové, ale my nemáme oprávnění do toho nějak vstupovat a řešit to. My spíš na to můžeme jenom třeba upozornit. Podezření na šikanu a předcházení šikaně, to je jedna vlastně z priorit školy. Chceme, aby tady bylo příjemné klima, aby se tady děti cítili bezpečně. Takže všichni zaměstnanci mají povinnost, a to včetně vrátných, prostě kohokoliv, kdo by viděl, že se něco děje, co by se dít nemělo a bude toho svědkem, tak má povinnost vlastně to hlásit třídnímu nebo výchovné poradkyni okamžitě. No ano, podílí se na tom s učitelem vzájemně. Ten asistent to řeší individuálně spíš ve chvíli, kdy k nějakému konfliktu dojde, dává zpětnou vazbu tomu dítěti nebo v podstatě i té druhé straně, ale učitel zase vytváří vlastně nějaké cílené programy a sezení, kdy se ty vztahy řeší. Takže já nevím, ranní kruhy nebo tak, to je vlastně plán toho učitele a v tom on řeší ty vztahy obecně, ale ty konkrétní situace většinou teda řeší ten asistent a je poučen, pokud má dítě s problémovým chováním, tak je samozřejmě poučen, jakým způsobem to má probíhat, jakým způsobem se ta zpětná vazba dává, jaký se vybírají prostě další možnosti, se dávají tomu dítěti, jak by mělo zareagovat a tak, že je na to celá taková metodika a ten asistent by ji měl znát a používat v těchto případech. Řeší se to pomocí vzájemných setkání za účasti vedení školy. Pokud to stále nefunguje a mělo by to dojít až k nějaké psychické újmě třeba, což se taky stalo, tak potom je to na rozhodnutí toho asistenta pedagoga, pokud se bavíme o asistentovi pedagoga, a ten snaží se mu třeba vedení najít nějakou jinou pozici, prostě se vymění a zkusí se tam dát jiný člověk, se kterým to třeba může fungovat lépe. Rodiče byli příliš nároční a docházelo to až k takové šikaně toho asistenta, kdy oni mu psali v noci e-maily, SMSky, vyžadovali stále větší a větší prostě služby, které se už ani netýkaly vzdělávání a výchovy tady ve škole. A v podstatě podle mého třeba hraničilo až se šikanou a ta paní asistentka z toho v podstatě onemocněla, protože to byl takový stres, že to odneslo její zdraví, takže i takový případy se teda mohou stát. Nakonec to dopadlo tak, že ta paní asistentka odešla a vlastně si našla úplně jinou práci. Ale zřejmě to nesouviselo jenom s tímhletím, ale zřejmě už jako i plánovala v svém osobním životě i nějakou jinou změnu. Je to vlastně zase taky proces. Ten kodex vznikl letos. Jo, takže vždycky na základě našich zkušeností, které sbíráme, se to snažíme ty situace nějak uchopit a nějak je řešit. Jak jsem říkala, u nás je to pedagog.
takže chodí na třídní schůzky. My máme tady dvakrát ročně takzvané triády, setkání rodič, dítě, učitel, a těch se samozřejmě účastní i asistenti pedagoga. Chodí na porady, to je vlastně, řekla bych, to je jako jejich povinnost teda. To není na bázi dobrovolnosti. Dítě přijde s rodiči. Žák, rodiče, učitel, asistent. My to máme udělané tak, že vlastně to máme časově ohraničené na 15 minut. A vlastně je to udělané tak, aby hovořilo hlavně to dítě, aby dokázalo nějak samo sebe zhodnotit. A učitel to nějak doplní, asistent to nějak doplní, rodiče to nějak doplní. Případně z toho má vzejít nějaký výstup, co dál teda. Je na to 15 minut, takže je to otázka třeba 15  odpolední.